Horko. V každém koutě afrických pralesů se predátoři přizpůsobili lovu v různých prostředích. Od vody a vzduchu až po vrchol koruny stromů. Každé zvíře může být potenciální kořistí. Stačí jediný moment nepozornosti a kolibové opice mohou zaplatit nejvyšší cenu. Nebezpečí je všudy přítomné a někdy přichází i od jejich nejbližších příbuzných. Sdílejí hustý prales s šimpanzi. Většinou mají oba druhy vegetariánskou stravu, zdánlivě křehké a malé, jsou symbolem hluboké vitality deštného pralesa. Ale občas se maso stane neodolatelnou volbou. Průměrně šimpanz sní maso asi 9 dní v roce a kolibová opice patří mezi jeho oblíbené pokrmy. Větší druhy, jako například pu a třpitivý zlatý dorado, opouštějí řeku a vydávají se do rozlehlých zaplavených oblastí. Trpasličí krokodýl, i když měří jen asi 1,5 metru, má díky svým ostrým zubům, které se neustále obnovují, a tvrdým šupinám plnou výzbroj zkušeného lovce. Jeho jídelníček se mění podle ročních období a chuťové preference se vyvíjejí s věkem. V těchto řekách často patří mezi jeho oblíbené kořisti sumci. Čelisti krokodýla fungují jako past s extrémně citlivým spouštěčem, který čeká, až se kořist dostane do jeho smrtícího sevření. Jmenuji se Ondřej Černý Pavel, sledujete kanál Divoká stopa. Děkuji, že sledujete můj obsah. Budu rád za odběr a like. Příjemné sledování. Většina afrických pralesů leží v povodí Konga. Na dalekém východě, oddělena od kontinentu miliony let, leží ostrov Madagaskar, svět sám pro sebe. Jeho obyvatelé se vyvíjeli zcela samostatně. Tito hnědí lemurové tráví noc a brzké ráno těsně u sebe, aby se zahřáli, ale nikdy nesmí polevit v ostražitosti. V lese se pohybuje nebezpečný predátor, fosa. Je stejně obratná na stromech jako na zemi. Extrémně ohebné kotníky jí umožňují slézat stromy hlavou dolů. Kombinace síly kočky, rychlosti mangusty a jedinečné obratnosti dělá z fosa nepřekonatelného lovce. Lemurové, jejich oblíbená kořist, mohou být někdy stejně velcí jako samotný predátor. Pravidla přežití jsou tu neúprosně tvrdá. Ostražitost nikdy není zbytečná, protože nebezpečí může přijít odkudkoliv a často se skrývá na očích. Madagaskar je domovem poloviny světových druhů chameleonů. Ačkoliv se liší velikostí a tvarem, všichni jsou mistři lovu. Tento kudlanka je plně soustředěná na svůj oběd, netuší však, že se blíží nebezpečí. Jazyk chameleona může vystřelit s akcelerací přes 2500 metrů za sekundu na druhou. Tento neuvěřitelně lepivý živý harpun může být delší než celé tělo chameleona. Jeho sliny jsou více než 400krát lepivější než naše, což mu umožňuje pevně chytit většinu hmyzu. Deštné pralesy Kamerunu patří k nejstarším a nejizolovanějším na zemi. V této drsné krajině žije jeden z nejikoničtějších afrických tvorů, západní gorila. Silná, inteligentní a mohutná, dospělý samec může dosáhnout výšky až 1,5 metru. Tito mladí samci zkoušejí svou sílu a odvahu. Buší do hrudi, pronásledují se a používají kmeny stromů jako boxovací pytle. To jsou působivé ukázky fyzické síly. Až dospějí, budou 8krát silnější než profesionální vzpěrač a jejich kousnutí bude 2krát silnější než u lva. Otázkou už není, zda přežijí přírodní zkoušku, ale zda přežijí nás. Přestože jsou gorily mimořádně silné, jsou většinou mírumilovné. Hluboko v kopcích větrného a nedostupného národního parku v Ugandě si rodina horských goril dopřává odpočinek. Sbírají ovoce a rostliny mezi spletitými liánami, aby nakrmili svá téměř 200kilová těla. Mladé gorily se pod dohledem rodiny učí přežití. U hadů je to však zcela jinak. Nově vylíhlé lesní kobry začínají život plně vybavené instinkty a smrtící dávkou jedu. Jsou připravené zabíjet od samého začátku bez jakékoliv materské péče. Od chvíle narození si musí najít první potravu sami. Tento druh může dorůst až do délky 3 metrů, což z něj dělá největší kobru v Africe. Jako mláďata však velikost nehraje roli. Jsou již vybaveny stejným neurotoxickým jedem jako dospělí. Na severu Zambie číhá další dávný predátor, stejně nebezpečný, pokud jste na jeho jídelníčku. S výškou téměř 1,5 metru a děsivým zobákem připomínajícím dinosaura je volavka obrovská přirozeným zabijákem. Už v hnízdě je nejsilnější.
Větší mládě, které se vylíhne o několik dní dříve, často ovládne všechny zdroje a jeho sourozenci nemají šanci na přežití. Jako dospělec používá své bystré oči k lovu v mělčinách, kde sleduje sebemenší pohyb. Jeho 10 cm dlouhý zobák, končící velkým hákem, není jen na ozdobu, ale slouží jako smrtící zbraň při útoku. Lidské mrknutí trvá 100 milisekund, ale africký skalní python je rychlejší. Dokáže za 70 milisekund vyskočit o 15 cm dopředu. Královský python nepotřebuje jed. Řada ostrých zubů zahnutých dozadu zajistí, že jakmile kousne, kořist nemá úniku. Delta Okavango nabízí díky každoročním záplavám bohaté zásoby trávy a vegetace. Přežít zde znamená přizpůsobit se poloakvatickému životu. Pro antilopy lechvej to není problém. Shromažďují se tu po stovkách, jejich dlouhé roztažené kopyta a hustá voděodpuzující srst jim usnadňují pohyb v bažinách. Ale nic není zadarmo. Sdílejí území Okavango s jedním z největších smeček divokých psů. Ve vodě mají antilopy výhodu, ale divocí psi mají tajnou zbraň, týmovou spolupráci. Díky rychlosti a vytrvalosti mají úspěšnost lovu až 80%, což z nich činí jedny z nejefektivnějších predátorů na světě. Zatímco někteří musí běžet, aby přežili, jiní musí plavat. Vydra s tečkovaným krkem je nenápadná, rychlá a neuvěřitelně soustředěná. Ostré drápy a zubaté zuby z ní dělají mazaného lovce. Mohou vypadat roztomile, ale jsou nekompromisní. Zatímco vydry spoléhají na rychlost a obratnost při lovu kluské kořisti, volavka sedlatá spoléhá na trpělivost a přesný čas. Její silný zobák je perfektní nástroj. Okavango je domovem 71 rybí a 33 obojživelníkových druhů, což je ráj pro hladovou volavku. S výškou přes 1,5 metru jsou tyto barevné volavky nejvyšší na světě, což jim dává výraznou výhodu při brodění v hluboké vodě. Při lovu větších ryb, jako je tilapie, se její zobák mění v kopí. Kořist nemá šanci uniknout tomuto smrtícímu nástroji. S příchodem dešťů se do akce pouští jeden z největších afrických obojživelníků, africká býčí žába. Pouhých 5 cm deště stačí k zahájení čilého dění, včetně rozmnožování. A to je zároveň výzva k boji. 3 kostěné zuby v dolní čelisti jí dávají silný stisk. V afrických bažinách číhají predátoři na každém kroku. Ze stromů se stupuje had boomslang, hledající snadnou kořist. Jeho citlivé oči bedlivě sledují okolí, touží po obrovské býčí žábě. Na zambijské planině dominují zaplaveným travnatým oblastem 3 samci gepardů, kteří vytvořili alianci. Společně jsou mnohem nebezpečnější. S linií sahající miliony let zpět prokázal červený jelen mimořádnou schopnost přizpůsobit se neustále se měnícím přírodním podmínkám. Jeho charakteristický rezavohnědý plášť mu umožňuje dokonale splynout s lesním prostředím. Gepard je však nejrychlejším suchozemským savcem, schopným dosáhnout rychlosti až 280 km za hodinu během pouhých 3 kroků. S příchodem ročních období se mění i stav mokřadů. V ústí řeky St. Lucia v Jižní Africe musí zelený mamba vyvinout lovící strategie přizpůsobené zaplaveným plání. Tento barevný příbuzný černé mamby svými smaragdově zelenými šupinami varuje před nebezpečím. Dokonce i jeho hlava má tvar rakve. Skvělý plavec pohybuje se po okrajích bažin a hledá kořist. Jeho jed zasahuje nervy, svaly i srdce, což vede k rychlému úmrtí způsobenému ochrnutím dýchání. Hyeny, často považované jen za mrchožrouty, jsou ve skutečnosti vynikající lovci. Vládnou umění dlouhého pronásledování. Dokážou běžet kilometry bez únavy a jejich výdrž je téměř nepřekonatelná, kromě afrického divokého psa. V horku, které může dosahovat až 60 stupňů Celsia, je cesta pro samici slona a její křehké mládě nebezpečná. Ušli už 47 kilometrů přes suchou krajinu a potřebují rychle doplnit energii. Severní rys, vážící mezi 18 a 30 kg, představuje dokonalou rovnováhu síly a obratnosti. Matriarcha, spoléhající na znalosti předávané z matky na mládě, vede své mládě a rodinu k ukrytému zdroji života, řece Honib. Voda této řeky se skrývá hluboko pod zemí, ale akácie lemující její břehy nabízejí své dary. Lusky akácie Kalorych přitahují slony z velké dálky. Díky schopnosti vyskočit až do výšky 3 metrů stačí dobře načasovaný skok a silný kousnutí do krku, aby lov skončil.
Pomocí ohebného chobotu, složeného ze 40 000 svalů a zakončeného prstovitým hrotem, dokáže jemně uchopit a vychutnat každý lusk zvlášť. Silný kousnutí do krku stačí k ukončení honu. Používá svůj ohebný chobot, složený ze 40 000 svalů, a špičku připomínající prst, která je dostatečně silná na to, aby mohl jedno po druhém opatrně uchopit a vychutnat každou lusku. Sledovali jste kanál Divoká stopa. Děkuji za sledování a hezký den.